Napojení dvou carvingových oblouků. Celý oblouk s holemi. Různý radius lyží znamená různý oblouk. Na vhodném terénu zkusíme spojit dva oblouky. Pohled i paže směřují do směru nového oblouku. Osvojení správného náklonu do oblouku dosáhneme jízdou s pažemi v různých polohách. Přehranění do nového oblouku je zdůrazněno změnou polohy, takzvaný lukostřelec. Natažená paže směřuje do směru oblouku a výměna paží napomůže přehranění a zahájení dalšího oblouku. Pomocí rukou udržíme kolena na šířku ramen. Cvičení s holemi upevní správné postavení celého těla. Další cvičení můžeme zpestřit jízdou na slona. Výměna paží je opět synchronizována s okamžikem přehranění. Jako doplněk můžeme zařadit jízdu s držením za ucho nebo položením ruky na rameno.